Nazdar, tady Stageman. Každý ví, že selfiečko riggerský z vršku nohy je základ. Do prčic, kolik vás tam je? 5? Ježíš, zase fronta. No tak nic, tak počkáme. Nazdar, tady Stageman. Dělám trošku do riggingu. Nazdar, holky! No nic, základ. Když popojíždím se supportem, tak se většinou ozve. Trust moving! A střecha jede nahoru! No prč. Stageman je univerzální. Chlapi, tady mám ty čerstvý piva pro kapelu. Čau, jsem Stageman. S každou kapelou se znám. Se všema si tykám. Jednu půjdeme navštívit, abyste věděli, jak to chodí v zákulisí. Navzdar, kluci. Já jsem tady... Sorry. A mě to fakt bolí. Nazdar, tady Stageman. Promluvme si o bezpečnosti. Každý, kdo pracuje v našem jobu, tak prostě musí dodržovat pravidla bezpečnosti. Čímž je třeba helma. Když jste na place, musíte mít helmu, protože často padají věci. Takže... Ježišmarja, chlapi, já tady točím, neblbněte. Kde jsem to přestal, jo. Často padají věci. Hele, mám tam, já tam za tebou vylezu. Pitomci. No nic, helmu ta vás ochrání před vším a nemusíte se bát padajících předmětů. Počkej až. Nazdar, tady Stageman. Situaci, která je vidět při každý balice, po každém koncertě. Jmenuje se to zvukařská plácačka. Skončil koncert. Nazdar, ty kráso, ty jsi byl dobrý. Co, ne, já jsem byl dobrý, ne, ty jsi byl dobrý. Co, tak jsme byli dobrý oba. Hele, ty jsi byl ale lepší. Ne, já jsem byl lepší. Pocem, kabrňák, drsňák. Já tě miluju, člověče, to šlo, boží. Nazdar, používání vysílačky. Takže, potřebuji mít přehled, co se děje na stage, co se děje po stage, co se děje nad stage, co se děje vedle stage. Proto mám vysílačku. Nejlepší je mít 4 nebo 5, pak nevypadáte jako trapák. Mám jednu, to nevadí. Ej, hej, loko, poko, boko, brno, děs, prdel, body. Slyší mě někdo? No já, Stageman. Jo. Jeden znak? No tak bravo. Jaký časopis? Já na to kašlu. Nazdár. Tak nám festival začíná. Začíná se to plnit lidma a... Moment, tady nemůžete jezdit s autem. Chlapi, hoďte mě ještě další mlíko, prosím vás. Ale o co ti jako jde? O co ti jde? Řekni mě, o co ti jde? Zdá se, že máme nějaký problém na stage. Patrně docházejí mlhy. Chlapi, stříkněte mě sem nějakou náplň do mlhy. Co děláš? A mě pálej oči, bože, nevidím, jsem slepý. Nazdar, tady Stageman. Šéf mi řekl, ať naložím všechno ze seznamu. Celý seznam. Já v tom problém nevidím.
naloženo. To nedělejte, je to nebezpečné. Thank you.